Zdravím všechny pařny, tady je Michal nebo Dust a vítejte u dalšího Savior mod Isaac a dneska tady máme před sebou další challenge. Minulé bylo Labyrinth Bound, pokud se nemýlím, a dneska máme Pale Horse, Stale Horse, Pale Horse to bude. Takže bychom měli bílýho poníka, já si myslím, že jo, máme a jsme smrtka, že bychom měli i Death Touch, oh yes, Death Touch, Fear Shot, Ares, Ceremonial Ropes a poník. To je opravdu pěkný. Tohle se mi líbí, tohle rozpoložení itemu. Takže to bude fajn. A taky jsem extrémně rychlej teda. Což jste si asi všimli. Opravdu extrémně rychlej, ale. Zkusíme, až tady bude málo těchto envy, tak zkusíme přejet tím koněm. Nebo až jich tady bude hodně naopak, takhle jsem to myslel. Tak všechny je přejedu, anebo je prostě rozsekám takhle. Tak. Něco to udělalo, ale ne úplně moc. Tady ten útok tohohle spacebar itemu není zas tak dobrý samozřejmě. Všechny věci, které jsou náhodné, tak nejsou samozřejmě moc spolehlivý, protože jsou náhodné. Máme spousta, vlastně nemáme žádný normální životy, teď mi došlo. Žádný červený srdíčka, nic takovýho. Na to si tu prostě nehrajeme. Koukám, že se to nabíjí jednou za nějaký dva ty, jo. Tak, vůbec, jo, viděli jste? Ten paprsek ho trefil a ten paprsek ho dokonce i zabil. No, a pak, že je to k ničemu. Kdo to říkal, že ten item je k ničemu, no? Není to vůbec pravda. Jenom trošku k něčemu. Ale úplně k ničemu asi není, žádný item není úplně k ničemu. No i když možná nějaký ne. Žádný item není úplně k ničemu. Bohužel, tady to jsem nikoho netrefil, protože mě ty blbý magnetický věci vtáhly k sobě a tudíž jsem vyšel ze své cesty. Aspoň na to se budu vymlouvat teda. Nejsem si jistý, jestli to byla úplně pravda. Ale vymlouvat se na to můžu. Ježiši Maria, to je šílený. To je hrozný, tady ten pokoj nesnáším. Jako dokud to je ještě jenom na prvním patře, je to s Widow, tak to není zase tak hrozný. Ale kdyby to náhodou bylo na It Lives, tak to je zdaleka ta nejhorší věc, co se vám může stát. A jelikož lítáme, tak proč ne? OK. Dobrá. Tak, já ji použiju jenom jednou. Důležité je, že jsme se dotkli Guppy itemu, jo? Protože si ho nemůžeme nechat, tak to zase tak hrozný úplně není. Když Guppy's head by nebylo špatný, ani v současné situaci, protože ty mouchy, které spawne, jsou kamikaze mouchy, dávají dvojnásobek damage toho, co dáváme my, když naběhnou do nepřítele a zabijou se o něj. Nicméně, tahle challenge se jmenuje Pale Horse, tak si toho bílého koně necháme, ne? Aby jsme tý challenge taky dostáli. Ani nevím, co se stalo. Protože jsem ho, myslím, nenačaržoval, ale stejně se vypustili ty paprsky. To bylo divný, ale umřel. A to je to nejdůležitější. Demon Bobby. Já ho neci. Dostaneme Angel Room. Nedá se nic dělat. Budeme to muset nějak přežít i s tím Angel Roomem. Jsi říkal, vemu si ho, abych si zajistil, že v příštích patrech dostanu vždycky Devil Room. A pak jsem si říkal, tři modrý srdíčka, tyjo, to mi ani za to, abych si zajistil Devil Room nestojí. Shit. Tohle je nepříjemný. Tak. Bohužel je akorát tak daleko, že po mně pořád může... Já to nemám nabitý, toho koně. Já jsem si říkal, tenhle šampion dokonce vydržel díl než Greed. Tyjo, to je drzost. Tak, rychlej Curse Room. Rychlá, co by to mohlo být za runu, kterou bych chtěl. Pravděpodobně Perthrow. To by bylo úplně nejlepší. A je to Jera. Taky není špatná Jera runa. Zdvojnásobí vám věci, které se v nějakém pokoji válejí na zemi. Takže kdybychom náhodou našli pokoj se spousta červenýma truhlama, tak ho asi využiju a vynásobím je. Pheromones, tak OK. Ty nejsou zas tak podstatný.
nebo nejsou vůbec důležitý, respektive, dalo by se říct. Já tady jenom rychle něco udělám, já vím, že je to otravný, ale je to potřebný, i když je to otravný, samozřejmě. Tak aspoň jste si mohli pořádně prohlídnout všechny itemy, které jsem měl, když nic jinýho. A doleva, půjdeme doleva, a vlevo nic není, cartridge, já si ji vemu, myslím, že občas nám to může dát nějak efekt My Little Unicorn, nebo něco takového. Pokud se nemýlim, je to tak? Je to to, co si myslím, možná když nás něco trefí? Já přesně nevím, dělá to, má to něco společného s My Little Unicorn. Ale nejsem si úplně jistý, co. No ten efekt, jako ti, s tím si jistý jsem, ale nevím, kdy se ten efekt spustí. Což je asi ta podstatná část. Umři. Tak. Chceme tady něco, možná ten HP up, že bych si ho vzal. Dobrá. Tak já si ho vemu. Dokonce jsme odhalili i tady to. To je pěkný. Stejně bychom si mohli vzít jenom jeden i s těma modrýma, takže já si rovnou tady ten HP up. Mimochodem, na svém novém vlogovacím kanále, o kterém jste pravděpodobně možná i slyšeli, jsem... já jsem s tím mouchy vůbec nevšiml. Jsem uploadnul včera nový sketch. Jo? Je to takový vlogovací kanál, kde budu dělat různý sketche a vlogy samozřejmě a podobné věci. A teďka jsem se s tím sketchem jsem se dělal asi 4 nebo 3 dny. Takže doporučuji se na něj podívat, pokud máte rádi takovýhle videa. Je to dokonce video, nad kterým se můžete i zamyslet. A vypadá pěkně. To je nejdůležitější, takže já vám ho dám do popisu videa, jak to tak bývá, abyste ho nemuseli nějak složitě hledat. Žádný devil room, jo, sakra, to se nedá nic dělat, ale 3 HP upy na jednom patře, to je zase na druhou stranu docela slušný, ne? Hop. Taky, pokud jste dneska neviděli to video, zítra je fanouškovský sraz v Liberci mezi 10. a 11. hodinou na autobusovém nádraží. Pokud byste se tam chtěli ukázat, tak klidně můžete. Použijeme tu Gerardonu tady, tak. Taky vám dám do popisu videa odkaz na ten Facebook event, na všechno se můžete podívat. Problém s tím, když použijete Gerardonu na tohle je, že vždycky v té truhle bude potom to samé, co bylo v té původní truhle. Jo? Tý, z který se to naklonovalo. Ale aspoň jsme na tom něco vydělali a nebylo to spousta pavouků a bomb. Tohle bylo dobrý, ale Goathead a Sister Maggie. Tak fajn, Goathead nám zajistí, že vždycky, když budeme moct, tak dostaneme Devil Room, po případě Angel Room. V našem případě si typuju, že to bude Angel Room. Nicméně, snad tam najdeme aspoň něco užitečného v tom Angel Roomu, když nic jiného. A už se nemusíme bát toho, že bychom dostávali damage do černých srdcí a podobné věci. Protože Goathead nám dá 100% šanci. Fuck. Tohle byla velká chyba, kterou jsem neměl udělat. Jo, většinou chyby by lidi dělat neměli. Nebo litujou potom, když to udělali. Víte co, máme 10 bomb. A Magic Mushroom se tady klidně schovávat někde může. Bohužel, ale neschovávala. Nedá se nic dělat. Tak, já jsem možná neřekl, co všechno dělají ty itemy, které jsme dostali na začátku. Ale Fear Shot, tak ten jasný Dark Matter přidává vám damage a dává vám Fear Shot. Ceremonial Ropes taky přidává damage, dává vám 3 černý srdíčka. Kosy, ty dělají to, že vám přidají 1,5 damage, což je docela hodně. Docela dost hodně. Haha, hoho, a my budeme mít levnýho parazita. To je dobrý a taky jsou penetrativní ty střely, procházejí skrz nepřátele a malej tier delay nám dávají. A co tam ještě bylo potom dalšího, jo, tam nějaký ty věci, už bude nepostatný Ares, tak to je znamení, že jo, nějakýho berana nebo něco takovýho. Já ani pořádně nevím. I can see forever. Takže se podíváme někam do toho. Do Secret Roomu, kde sakra všechny ty Secret Roomy jsou. Já chci najít aspoň ten
super tajný, tady taky není ani super tajný. To není fér. Tak bomba sem. A bomba sem. Hop, speed up, pheromones. Nevím, bad guess, další speed up, proč ne? Vezmeme si Liberty Cap, tam mi přijde lepší. Liberty Cap vám může dát efekt nějaký houbičky od Mushroom Thin nebo od Mushroom Thick a taky vám občas, když vlezete do nového pokoje, může dát efekt kompasu. Což se taky může hodit, samozřejmě, na ty pozdější patra, kde se chcete dostat k cíli co nejrychleji s co nejmenším odporem. Sakra. Empress je dobrá věcička, ale já... Wow, já si té bomby vůbec nevšim. A tohle bylo taky nefér. Vezmeme si tohle. Bob's Brain nechci. Všichni ví, jaký mám na něj názor. Rozhodně to není jeden z mých nejoblíbenějších itemů. Určitě by mě připravil o víc životů, než co by mě zachránil. Tím jsem si jistý, takhle to s ním bývá. Já si půjdu koupit toho parazita. Tak. Explosive Daria, OK. Pff, s tou nechci mít nic společného. Parazit je s kosama... tady ten plamínek mě vždycky trefí. V tomhle pokoji vždycky tenhle plamínek mě už vždycky trefí. To není fair. Ne, tobě nechci darovat svoje těžce vydřený peníze. Já si chci vzít tady Parasite. Hahaha. A teďka, když vystřelíme, tak se nám kosy rozprsknou do dalších těch... dalších malejch slz. Já jsem teda spíš doufal, že se rozprsknou do kos, ale to dělá Cricket's Body a ne Parasite. Nevadí. Nedá se nic dělat. Je to trošku zklamání. Nebudu vám lhát. Teď mě teda dostal. Tak, umři. Hnusný pokoj. Ale nedá se jí dělat. Fire rate, ten je dobrý. Shot speed už jsme větší nepotřebovali, ale to nevadí. Důležitý je, že tady máme ďábelský itemy. Já si vemu Horror of Babylon, i když teda nebude aktivovaná, dokud nemáme jenom polovinu červeného srdíčka, nebo samý modrý. Třeba se k tomu ale dostaneme. Se všema těma devil roomama, který uvidíme, si myslím, že se k tomu eventuálně i dostaneme. Pravděpodobně. Nezbývá než doufat. Tak pojď. Spousta červených? Nějaká červená. OK, další teleport. A tady to. Takže já si vemu tady to. A udělám tohle. Je to další gap item. Takže já taky vám mění červený srdíčka na modrý. A to já jsem udělal, aby jsme si zaktivovali Horror of Babylon. Aha, tohle jsem neměl dělat. To byla chyba. Horror of Babylon vám přidává 1,5 damage, což je nejvíc, co z jednoho itemu dostanete. Jako, nemyslím tím teďka spolu s damage násobitelama, jo? Damage násobitelé jsou něco jiného. Prostě z itemu můžete dostat maximálně přídavek 1,5 damage, když to prostě přidává striktně damage, jakože na čísla, ne násobky a podobný, nebo nějaký složitý výpočty, tak nejvíc můžete dostat 1,5. A to dělá, dělají tady ty kosy a pak to dělá ještě Abaddon. 1,5 damage je opravdu hodně. Shavelino. Dobrá. Konečně se to jednou povedlo. Shavel vám totiž občas dá cestu tady do tohohle. Jo, a ne cestu do dalšího patra. A nám se to jednou konečně podařilo získat. Jako štve mě, že v tom Curse Roomu nebyl gap item. Protože jako pro, když už tam dají item, tak tam sakra dejte gap item, ne? Ať se můžu stát gapim taky. Empress kartu nepotřebujeme. No Lovers taky ne. Empress kartu nepotřebujeme, protože už máme Horror of Babylon. A co Empress karta dělá, je v podstatě dávám efekt Horror of Babylon na pokoj. A my ho máme na celou hru. Pokud někde nezískáme nějaký HP up. Samozřejmě. To je podmínka toho. Umři. Tak, já se podívám, co je tady v těch lepkách. Žádný černý srdíčko se nekoná. Nedá se nic. A víte, jak jsou ty slzy najednou o dost větší? A modrý srdíčko. To je docela... Cože? Další modrý srdíčko? Toho je šance relativně malá.
že se tohle stane. Ale nám se to podařilo, nebo ne, nám se to podařilo. To je jako kdybych si za to bral nějakou zásluhu, přičemž já na tom absolutně žádnou zásluhu nemám, ale víte, jak to myslím. Tak. A devil karta. Judgment. Já chci radši judgmenta. Tak. Podíváme se i sem. Tohle zabijeme, co je tady to? Stars. Je teleport do treasure roomu, ale v těchto challenge runech teleporty do treasure roomu nefungují, protože tu nejsou treasure roomy, takže by to byl náhodný teleport někam kdekoliv popatře, což jsem možná mohl použít, ale pak bych se zase musel vracet pro tu judgment kartu a bylo by to otravný. Fuck. Jsem si říkal, velký pokoj, to znamená, že tady bude určitě cesta někam dál, ne? Měl jsem se, je to velký pokoj, ve kterým končí naše cesta. Jak to, že máme tolik modrých srdcí? To není možný. Za tohle patro jsme ve třech pokojích na konci těch pokojů dostali modrý srdíčko. Což je extrémně dobrý. Ale zase na druhou stranu žádný černý nedostáváme. Ty máme asi zakázaný. OK. Tak. Já ti zkusím něco darovat. Evidentně mi nic nedáš. Protože já si chci do dalšího patra nechat sun kartu. Já mimochodem tady ten pokoj nemám rád. Ne. Kam to skočil? To byla chyba. Já to věděl, jak jsem to udělal, že to byla chyba. Protože nebyla jiná možnost, než že skončím v bodácích, když ten útok v tu chvíli použiju. A taky, že jsem v nich skončil. Sakra. Ne, utíkej. Tak, Gishi, pojď k tatínkovi. Jo, tady máme vlastně tu Guppy Spo. Jdeme do dalšího patra. Tady už nás nic nečeká. Ani nic nemine. Tak. Dobrý, já jsem to nepřeskočil, protože jsem vám ještě zveřejňoval Simucraft, což vám doufám nevadí. Ale teďka už máte moji plnou pozornost. Takže byste ji neměli předtím, ale místy jsem si musel odskočit na YouTube. Teď už je to všechno v pořádku. Sakra, a můžeme se věnovat výhře. Tak, protože si myslím, že... puberty. Naštěstí dostáváme samý neutrální pilulky. Takže je všechno v pohodě. Myslím si, že výhra je relativně dost na dosah. Že by rovnou byl... Ne. Vidíte to, jo? Co máme sakra za itemy? Ne. Nevím. Proto nemám rád kompas. Protože hrozně trolí. Tam to vypadalo, že jsme kousek od bose. Ale ono ne. Ono jsme byli od něj ve skutečnosti docela dost daleko. To je hrozný. Hrozný troll. Mě se tam v tom pokoji nechtělo bojovat. Hrozně zdlouhavej. S těma vykukujícíma hlavama. Jako tady ten je taky zdlouhavej, ale u tohohle to zase tolik nevadí. Do obchodu ani nemá cenu chodit. Protože nemáme žádný peněze, takže bychom tam nemohli logicky ani nic utratit. Bohužel. Já bych si tam rád klidně něco koupil, ale když nemůžu, tak nemůžu. Tyjo, jenom jeden. To byly dodže. Jsme to zabili skoro instantně, celý ten pokoj. To už jsme u mámy? Tyjo, opravdu? To je dobrý. Tak. To jsem přesně chtěl, aby šlápla na barel a vybouchla z toho. A přesně se mi to podařilo. Umři. Vememe si Polaroid. Podíváme se, co je tady. Jo, tady je takový to, jak to můžeme vzít, ale stejně potom teď můžeme odlíst. To je dobrý. Tak, tohle byla blbá střela. Jsem to moc urval, tu bombu. A ona neudělala vůbec to, co jsem chtěl.
Tak, přesně tohle jsem měl udělat předtím. Doplníme si životy, doplňme jich tady, si nic brát nechci, tohle se mi nelíbí. A já se teda kouknu, jestli něco jako... Tady z těch itemů taky nic nechci. Nebo nic nepotřebuju, jako laser nechci rozhodně. Můžu si vzít tady to, protože je to speed up, ale jako penetrativ střely už taky samozřejmě máme, že jo. Hej, mě něco trefilo. Sakra. To není fér. Wow, viděli jste ten úplně přesnej? To bylo dobrý. Dobrá. Tohle už zase tak dobrý nebylo. Já jdu pryč. Nějak mě to tady v tom pokoji nebaví. Přišel jsem o spousta bomb. Hlavně o jedno... Oh, pojď. Kde seš, Gapy? Kde seš, Gapy? Ne. Tady na tom patře ještě získáme nějakou Bibli z toho Pandora's boxu nebo něco takového. Ne. Jo, vlastně my jsme ve Womb. Takže tady získáme dva itemy z bosse. Fire Raid, ten se mi líbí. A Ball of Tar, proč ne? Občas máme šanci nepřítele zpomalit, když ho trefíme dobrou slzou. A taky vždycky, když půjdou za náma na tuhle černou, co to je, asfalt, protože to jmenuje Ball of Tar, na tuhle černou asfalt, tak budou taky pomalí. Což je dobrý, Gish taky samozřejmě zpomaluje, takže oni se nebudou moc hnout. A teďka můžu začít poníka používat každý pokoj. Ne, Epic Feet, ani na něj nemám peníze, takže je to jedno. A mně se líbí to, co mám. Takže já nic jiného nepotřebuji. Modrá skála je tady. Docházejí mi bomby. Ale já chci získat tu Small Rock ještě. Tak, to bylo hloupý, ale nedá se nic dělat. Máme tady jedno další srdíčko. Takže relativně bez problémů. Pozor na AIDS hovínka. Zbavil jsem se Liberty Cap. Takže teďka nebudeme mít žádný efekty kompasů, nic takovýho. Shit. Dobrá. Nevadí. Nevadí, nevadí, nevadí. Sun karta, když budeme potřebovat, tak nám může dát efekt mapy. Taky nás to vyhýluje do plných životů a dá to všem nepřátelům v pokoji 100 damage. Což je docela dobrý, ale většinou to se to spíš používá kvůli té mapě, co jsem zjistil. Nicméně na streamu Twitch TV / Dust Elite se mi... reklama. Se mi podařilo mít blank card, jo, a do toho sun kartu. A to bylo opravdu dobrý kombo, musím říct. To se mi líbilo. Blank card a sun card je dobrá věc. Protože jsme měli v podstatě pořád world kartu, mohli jsme dávat 100 damage nepřátelům v pokoji, full health jednou za 4 pokoje, takže všechno to bylo úplně panádní. Cube of Meat blokuje slzy a dává damage na kontakt nepřátelům. Dobrá, trefilo paprsek. To byla naše poslední šance na Gapio. Ne, vlastně ne, ještě ve Womb. Taky máme jednu šanci. Teď mi došlo. Tak, Krampusovu hlavu nechci. Protože... Samozřejmě jsem říkal, že budeme lítat, jelikož to k téhle challenge patří. Sice ta Krampusova hlava je taky bílá, ale to nevadí. Tady to je problém. Curse of the Blind, až dostaneme Devil Room, tak neuvidím... Neuvidím, co tam je. To bude hloupý, ale nedá se nic dělat. Judas Stank je nám k ničemu, protože stejně budeme mít díly s ďáblem, jenom... Ne, to bylo blbě vypočítaný. Díly s ďáblem stejně budeme mít jenom za modrý srdíčka. Když je deal s ďáblem za modrý srdíčko, tak je to vždycky za 3. Nikdy ne jenom za jedno. Což by možná mohli změnit toho Judas Stangu, že by to bylo, víte co, aspoň za 2 nebo něco takového. Aby vám ten trinket nebyl úplně k ničemu, když máte jenom modrý srdíčka. Ale to, ježiši... To jsem byl moc rychlej prostě. To přikládám tomu, že jsem byl moc rychlej.
Já tam to srdíčko tak jako dostanu v tom minulém pokoji, zase náhodně. Na konci pokoje. A hned v dalším pokoji si říkám, a to je moc nespravedlivý. Tak velkou šanci bychom na to mít neměli. Tak se ho prostě zbavím, no. Není tady nějaká modrá skála někde? A tamhle je. Schovávala se nám tady mrška dole. Děkuju. Žádná small rock. Ale to zas tolik nevadí, snad. V tuhle chvíli možná dokonce i modrý srdíčka preferuju. No, i když těžko říct, nějaké ztrácím jak na běžícím pásu. Proto je tolik preferuju pravděpodobně. Jdeme dobře? Já myslím, že jdeme dobře, ne teda tady ten pokoj přesně, ale zhruba tím správným směrem, že jdeme dobře, jo? Tady to vypadá nadějně, že v dalším bude boss. Přesně tak. Aha, neptejte se mě, jak to vím. Prostě jsem to cítil v kostech. Co tady dělá nepřítel? To bylo nečekané. Dobrá, nevadí. Jdeme zabít It Lives. Sice ho úplně netrefil žádný paprsek, pokud se nemýlím. Ale to zas úplně tolik nevadí. Jako my nemáme moc damage, jo? Zase na druhou stranu. Tak, to bylo blbý. Tak, teďka ho můžeme zabít aspoň pomocí Cube of Meat, když nic jinýho. A já se kouknu sem teda. Shit. Tak, co dostaneme z tebe? Něco dobrýho? Prosím. Modrý srdíčko. To se mi líbí. Hop. Tak, já tady mám ještě nějakých 4 centy, které do tebe můžu hodit. Takže se toho neboj. A klidně mi něco dej. Ne. Teď jsem obětoval svůj vlastní život. Na to, abych dostal. Já jsem stejně měl v plánu to udělat, jo. Přesně tady to. Tyjo, 2 itemy. Co to bude? A dostali jsme to modrý zpátky. Bob's Rotten Head. A Contract from Below. Ajajaj. Žádný gapy se nestal. Žádný zázrak se nekoná. To mě teda mrzí. Tohle mohl být gapy run. Tohle měl být gapy run dokonce. Bohužel, nedá se nic dělat. Nevím, jestli mám použít... Teď jsem přeběhl na druhou stranu a on vůbec netušil, která by je. Teď pravděpodobně tušil. Opravdu nejhorší je, když mají na sobě ten efekt toho strachu, tak oni pak skáčou úplně nějak různě divně. Chci to trošku zesvětlit malinko, aby se tam viděli o něco líp, tak. Takhle, už tam vidíte dobře. Opatrně. Škoda, že nemáme Lamp of Coal. To by se mi tady opravdu hodilo. Já myslím, že jsem netrefil ani jednoho s tím. Ach jo, ten kůň se používá tak blbě. To je hrozně, jako mi ty paprsky nedávají úplně zas tak malej damage. Neříkejte, že tohle mi dalo damage, ale. To mi opravdu přijde nefér. Já jsem se tak snažil, prostě se na to, na, jak se tomu říká, namířit, abych ho trefil dobře. A pak nakonec jsem od něj stejně dostal. Ale Contract from Below pracuje přes čas teda. Jako ne, že ne. Dostáváme dost itemů. A... Sakra. Contract from Below dělá to, že vždycky, když... Bozu Steel? Luck up. Vždycky, když na konci pokoje dostanete nějakou věc, tak vám ta věc padne dvakrát. Aha, ať je to truhla, ať je to srdíčko, ať je to cokoliv. Takže tahle svíčka nám dá jedno černý srdíčko a zbaví nás možnosti dostat kletbu.
kdekoliv na dalších patrech. Což je opravdu dobrý. Já na tebe použiju úplně to samý. Tak, jak se ti to líbí, no? Ne, vlastně to nejsi ty. To není Conquest. To je Death. Dobrá. Tak pardon. To jsem se zmýlil. Nicméně použil jsem na tebe to, co na mě používá tvůj bratr. Tak doufám, že mu to dáš vědět. Až si budete volat. Tak, předpokládám, že si asi budou volat, protože se moc často nevidějí. Já nemám bombu. Já potřebuji bombu. Já si vlastně můžu koupit, co? A to taky udělám. Takže mám tu minimapu. A ona mi... Ne, vlastně ne koupit. Tady se válela jen tak bomba na zemi. A já ji ani nesebral, protože jsem si myslel, že je součástí těch věcí, co si můžete koupit. A Small Rock, konečně jsme ji vydolovali. Small Rock je damage up, já nevím, proč jsem nepoužíval tu Cube of Meat. Dobrá. Tak. Oh shit. Tohle bylo relativně šťastný. Small Rock je damage up, fire rate a slowdown. Nicméně, ten fire rate a slowdown se na nás bude aplikovat až později. Až potom, co dostaneme nějakou věc, která tohle ovlivňuje, tenhle efekt. Tak. Tohle je šíleně hnusný pokoj, mimochodem. Pokud jste si toho nevšimli. A já ho absolutně nesnáším. Ale zabili jsme ho. Určitě nechci Forget Me Now. Ani omylem. Mě nikdo nenutí. A v Savory modu je tady strašně ne, v Savory modu jsou tady normálně 4 truhly. Tak, dobrý, to je v nějakým mini modu. Fuck. Dobrá, to je menší damage a concussive střely, little chubby, PhD. A já si myslím, že... jsme mrtví. Pravděpodobně ne tady v tom pokoji, ale v nějakým z dalších. Dobrá, ani ne tady v tom pokoji. Možná, jo, Savior mod není ten, co má ty šílený pokoje na konci. To je God mod, ne? Oh, fuck. Nicméně, pořád bych si pravděpodobně měl dávat pozor i tak. Protože už máme jenom 4 srdíčka. Potřebuji nějaký srdíčka contract from below. A nebo nějaký... Dobrá, nebo nějaký zlatý truhly. Ty by se mi taky hodili. Kde jste? Tady to naštěstí nebylo zas tak nebezpečný. Pojď. Červený to není úplně přesně ono. Netrefil ses. Já nechci přijít o svůj spacebar item, ale... A... Víte co, já radši se budu snažit jet na výhru. Oh shit. Tady ten pokoj tu výhru udělá ale hodně problematickou. Ne, ty jsi mě neměl trefit. To nebylo součástí plánu, ale zase na druhou stranu jsi mrtvej. A mě pořád zbyly ještě nějaký životy. OK. Jdeme to zkusit. Nezbývá než doufat. Tak. Hop. Ne. Ne. To byla naše jediná šance. Tak já myslím, že ho trefuju, ne? A jeho slzy na mě nemůžou. Takže dobrý. Ani ty naváděný? Ani ty naváděný. Já nemyslel, trefuju úplně pořád, protože mu moc neubíhají životy. Nicméně, pokud ho takhle zabiju, tak za to budu jedině rád. A na druhou stranu tohle pokoje se mi taky moc nechce chodit, protože tam je ještě čtyři živý plamínky tam jsou. A já plamínky nemám rád. Tak, teďka nějak se mu snížila range. Tak já můžu trošku si tady s tím malinko pohrát. Už je v polovině životu. Tak já myslím, že tohle Blue Baby je taková odměna za toho Isaaca, se kterým musíte bojovat. Aspoň tak já si to představuju. Tak. Vždycky jediné, co si musím dávat pozor na to, až se bude teleportovat, tak se nesmím hejbat. Jinak určitě co udělám je, že se hejbnu přímo do něj.
Jo, viděli jste to, kdybych pořád pokračoval v hýbání tím svým směrem, tak vlezu přímo do něj. A to by bylo nepříjemný, protože by mi to sebralo životy. Dobrá, jdeme ho zabít. Tak jo, trofej! To bylo překvapivě natěsno celý. Myslel jsem, že to bude jednodušší, ale v Saver modu ty challenge jsou dlouhý a většinou chodí až do konce. Nicméně nezapomeňte hodit like videu, jako obvykle, pokud se vám líbilo, i když lajky normálně nedáváte, tak ho tam koukejte šoupnout, tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, já vám moc děkuju, že jste se dívali a uvidíme se příště. Jde se.